Tohle mě, prosím vás, poslala paní Hana Nováková z Říčan mailem a já jí za to moc děkuju. Je to jejich autentický příběh a myslím si, že je skutečně pozoruhodný. Byli jsme oblečeni a připraveni odejít na silvestrovskou party. Rozsvítili jsme noční světlo, zapnuli telefonní záznamník, zakryli klec sandulkou a vyhnali kočku na dvůr. Zavolali jsme do taxislužby a objednali taxíka. Taxík přijel a my jsme vyšli z domu předními dveřmi. Když jsme vycházeli, kočka, kterou jsme vyhnali na dvůr, proklouzla pod našima nohama zpět do domu. Nechtěli jsme, aby zůstala uvnitř domu, protože se vždy, když je tam sama, snaží sežrat andulku. Manželka si šla sednout do taxíku, zatímco já jsem se vrátil dovnitř, abych vyhnal kočku z domu. Kočka mi ale vyběhla do patra a já jsem běžel za ní. Manželka, která zatím čekala v taxíku, nechtěla, aby taxikář věděl, že dům bude celou noc prázdný. Takže sdělila taxikáři, že se hned vrátím, že jsem jenom šel dát dobrou noc své mamince. Po pár minutách jsem si sedl do taxíku vedle manželky. Lituji, že mi to trvalo tak dlouho, řekl jsem, když jsme se rozjížděli a pokračoval jsem. Ta kráva pitomá se schovala pod postelí. Musel jsem jí šťouchat ramínkem do zadku, abych jí dostal ven. Snažila se mi utéct, tak jsem jí chytil pod krkem. Pak jsem jí musel zabalit do deky, aby mě nepoškrábala. Povedlo se ale. Odtáhl jsem ji po schodech dolů a vyhodil zpět na dvorek. Doufám, že se zase nevysere do zeleninového záhonu. Ticho v taxíku bylo ohlušující. Paní Nováková, děkujeme. Tak, to by bylo všechno.